A právě teď tu vítám 13letou Evu Barnou, ano! Dobrý srdce, Evičko. Můžu ti dát pár otázek? No samozřejmě, proto bych to asi nebyla. Takže Evičko, měla jsi už někdy kluka? No, přiznám se vám, nikdo nechce. To jsi chudinka, já bych tě třeba chtěla. Děkuji, ale zatím jsem ještě pořád na kluk. Jsem ještě malá, víte. Takže Evičko, piješ alkohol, nebo jsi ho už někdy pila? Ne, a vlastně jednou tatínek mi nalil takhle vínečka na ochutnání. Ježiskote! Myslela jsem, že se mi z toho rozkočí hlava. Chudinecka. Ano, a Evičko, brala jsi někdy drogy? Ne, já prostě nechápu, jak vůbec někdo může. Moment, já se osuším. Prosím, máte rýmu? Ano. Ne. Ano, moment. Na to, že nevzmeme kapesníček. Víte, Evičko, Rastečte. Takže, Evičko, poslední otázečka. Byla jsi někdy na diskotéce, byla nějaké party? Jistě vystupovala jsem tam, ale bylo tam moc zakouřeno, takže jsem po první písni musela odejít, protože mé hlasivky to nevydržely. Ano, a Evičko, do kolika ti hodin jsi byla nejdéle na nějaké diskotéce, jen tak, bez zpívání? Jednou, když se nám prodloužila dětská diskotéka u nás na vesnici, tak do 7:30. Pane, jestli jste to neslyšeli. Ještě chcete vidět, jak slavíme s kamarády? Ne, dobře. No, tak jdeme třeba do kina nebo na pizzerii a tam tancujeme. Ježiskote! Ale tak odpoledních hodinách. No, takže, a Evičko, co takhle obarvení vlasů, nebo něco podobného změní stylingu? A tím jsem opravdu nikdy neuvažovala. Já se zakladám na přirozenosti. A pravdě. Mhm. Kaž tu blesku. Kasi. Víte, proto to nejde čertovečky. A proč nemáš rovnátka? No když mám rovné zuby, vidíte? To se mi nezdá, ale budíš, jak si doktor myslí. A Evičko, kouřila jsi už někdy? Co? Kouřila jsi už někdy? Ale co jsem kouřila? No cokoliv. Ne. Ani vodní dýmečku? Cigaretku? Ne. Travičku? Ne. Krabičku? Krabičku? Ne. Babičku? Matičku? Ani tatínka. A co tvoje břicho? Co tvoje špiky? Jsou velké. Ale ne, jak se jmenují? No tak to je Pepa, Lojza, Franta, Jirka. Ano, já pocházím z Rakouska, to je Hans a Franz. Já vám řeknu vtip, ano. Jde paní na brigádu v Rakousku a teď tam sedí, je to Češka, ano? A přijde do Rakouska na brigádu a teď tam sedí a teď má takovou mini sukni a to nic nemá, je prostě na ostro. A teď teda roztáhne nohy, jakože a potom teda nikdo si ji nevšimne, tak roztáhne nohy ještě víc a pořád si nikdo nevšimne, tak roztáhne nohy úplně nejvíc a teď tam přijde takový pán a říká, pojď Péťo, tady smrdí český piče. To je legrace. To je legrace. Ale Evičko, to by nám stačilo, prosím. A dělej.